16-ročná študentka Bronislava Kováčiková z Bratislavy dnes v žiadnom prípade nechce skončiť na strane porazených. Držte palce. Bojím sa, mám akože trému. Bojím sa, že náhodou, proste, že sa stane, že mi proste mi povedia, že to je zlé, že už nemám nikdy spievať. Snaď aspoň takýto kúsok talentu tam uvidia. Jo. Je laskavá, leč přísná. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Bronislava. Máš krásný jméno. Moje jméno je Bronislava Kováčiková, mám 18 rokov a jsem z Bratislavy. Má mamina je učitelka tanca a otec hudobník, takže tímto směrem jsem byla vedena. Vypadáš jak tanečnice spíš. Jak... Tancovala jsem, studovala jsem tanečné konzervatorium Evy Jacovej, 5 rokov. A od septembra nastupujem na činoherné herectvo do Bratislavy. Umíš piruetu nějak? Mm-hmm. Udělala mě dneska. Zatanči nám. Wow, jak se krásně usmívá u toho ještě. Yeah. Pro ně zaspívej nám. Povedala jsem ti, neslubuj, nebala muď ma. Povedala jsem ti, že se bojím takých rečí, nehovor mi. Povedala jsem ti, že časom zabudneš, no ty nie. Aj tak zviedol si nás na útes. Povedala som ti, že mám strach, že neverím. Povedala som ti, že sa bojím takých rečí. Nehovor mi. Povedala som ti, že časom zabudneš, no ty nie. Aj tak zviedol si nás na útes. Ako som rozkvitla, tak teraz vednem. Už nikdy nezmeknem. Budem túlavá. Rozpúknutá. Budem túlavá, rozfúknutá púpava. Dobre, děkujem. Tady v té písničce bylo jasný, že seš herečka. To bylo na tebe, ne? Koukala no. Na tebe, že bylo to bylo úplně... Já jsem se mohla pozorat na někoho muža. Čoči, já si připadám jak doma, takhle na mě někdy křičí Šoralová. To je přesně tohle. Já jsem se normálně bála. No, já jsem tady... Neublížila jsem ti. Teda. Ale máš koule. Máš to tam? Jsi dobrá. Jsi dobrá. Byla by blbost, keby jsme ti povedali o něco jiné. Jsi dobrá, Broňo. Ano. Marta. Ja, ano. Jedu. Ano. Čtyřikrát ano. Vidíme se v dalším kole. Děkujeme velmi pěkně. Jsi velmi zlatý. Ne, nejsme zlatý. Jsme upřímní. Ale ne, jsme zlatý. Teďka jsme byli zlatý. Ahoj. Ahoj. Těšíme se na tebe. Na Bronislavu sa v ďalšom kole okrem Marty môžete tešiť aj vy. Strašne sa teším, vôbec som to naozaj som to nečakal, mal som veľký strach. Ahoj tatino, postupila som super. Ahoj tatino, postupila som superstar, tak snad si to vypočuješ, ale asi až po robote a veľmi sa teším. Jupi!